Čau lidi, já vás vítám po dlouhé době u dalšího videa, omlouvám se za improvizované podmínky, ale nemám tady nějaký lepší místo na natáčení, to je jedno, nebudem to říkat. Nedávno jsem viděl na CZC.cz, není to žádná spolupráce, kdo by podporoval kanál, kde 5 let nevyšlo žádný video, ale nedávno jsem na CZC.cz viděl tenhle ten držák na mikrofon, který stál asi 270 korun. A říkal jsem si, že za ty peníze ho nekoupím ani z AliExpressu, nebo z nějaký takovýhle Číny. Tak se půjdeme podívat. Co jsem za těch 270 korun koupil? Pod hromadou igelitu byla faktura, tak mě stál přesně 399 minus 119. Vajte teď to vole počet, že zkontroluji, jestli počítám dobře, když tak tě oprav. Tady to máme. Jedná se o takovouhle krabici dlouhou. Upřímně jsem čekal, že to bude trošku víc složený. Čekal bych, že to bude úplně ten nejlevnější plast, že to bude mít nějakých 50 gramů i s tou krabicí, i s tím obalem a fakturou. Ale překvapuje mi, že to úplně jako nejlehčí není, takže jdeme se podívat, co jsem to koupil. Pomalu se to otvírá. Vy tam nic nevidíte, vypadnul na mě karton, tady to nějak držet, nepotřebuju. No, už je to trošku lehčí, když to takhle je bez té krabice. Ale máme tady k tomu nějaký návod, jak to sestavit. Ten návod je doslova takovýhle. Podívám se hlavně, jaký to má úchyt. Já se bojím, aby to nemělo nějaký takový ten plastový úchyt, který vám jako rupne sám od sebe. Co se mi na tom líbilo? Bylo to, že kabel od toho mikrofonu, co vám vede nahoru, v tom, tak vede v tom držáku, že to nemá žádný klipsny, někde tam nepřiděláváte drátkem nebo tak, jako u spousty dražších držáků, takže to mě celkem zaujalo a řekl jsem si, že ho za těch 270 Kč musím vyzkoušet. Sundáme ochranný obal, nebo ochranou folii. A tady ho máme. Přijde mi, kdyby už byl jednou rozbalený. Má to tenhle ten standardizovaný úchyt na ty lepší, obyčejnější mikrofony, což můj mikrofon splňuje, proto jsem to bral za těch pár korun. Ještě by tady mělo být, překvapivě je to nejtěžší. Ten jdeme slepený. A tady máme úchyt na stůl, který je plastový, ale na to, že je plastový, tak očividně bude jenom to oplastování, protože je docela těžký. Tady tohle už je kov, vypadá to, že to bude držet celkem dobře. Doufám, že mi to neušpíní stůl, že mi to neudělá žádný šmouhy, tohle to tmavý. Je tam prostě taková guma, která je od toho, abyste si asi nepoškrábali stůl. Pytlíček se šroubem. No a já mám teda všechno vybalený a jdeme to dát dokupy. Tak, já jsem se dal na stranu teda monitor, protože tamhle někde bych chtěl mít ten držák. Že já ten druhý monitor se dneska nepoužívám. No a podíval jsem se na návod, zjistil jsem, že do stolu musíte udělat díru, což se mi fakt dělat nechce a hlavně mi ani nejde sundat tohle z tohle návodu. Editující White vám tady doplní takový malý detail, že je to buď to možnost za A nebo za B, že buď to jenom pootočíte tím plastovým blbincem, anebo si tam vyvrtáte díru. Přijde mi jednodušší tam pootočit tím blbincem, než si vrtat díru do stolu, ale je super, že tam ta možnost je. Dobrý je, že to jde utáhnout i takhle jenom tím pootočením. Má se tam dát ještě ten kus pastu dle návodu, tak ho tam dám. A teď bych tam měl teda nastavit tohle to celé. Mám to tam nasazený. Držák drží. Schválně, co se stane, když s tím zkusím trošku pohnout. Drží. Rameno drží. Nehejbe se to nějak. Pojím mikrofon. Sundám ho ze starého držáku. Závit mám správný. Jo, já tady musím vytočit tenhle ten blbinec, který jsem měl jako redukci na tenhle ten držák, co jsem měl doteď. Takže to by mělo být ono. Jdu to zkusit. Jdeme to zkusit přidělat. Jestli to vůbec tenhle ten mikrofon udrží, protože to jsem si taky nezjistil, jako to má nosnost. No hele, držák držákuje. Jestli bych mohl mít čistý ten pop filter na tom. Za těch pár korun, co to stálo, za 270 korun, mám rameno, který dělá to, co potřebuju, drží mikrofon. Mám rameno na mikrofon za 270 korun. Já nevím, kde to se stříhám, ale za ty prachy si to kupte taky. Kabel teda vede tady takhle horem. Takže hej, Vajtovo doporučení je, kupte si tenhle ten držák, protože drží mikrofon. Dělá to, co mám na to říct. Tohle bylo nejlíp utracených 270 korun za poslední roky. Obzvlášť, co se týče do vybavení, který nikdy nevyužiju.
Jo. Tak já mám práci o toho, já už se nemůžu rád. A, B, C, Z.